metal. Dneska testujeme Jackson JS22 Dinky Archtop. Je to kytara za 5000. S firemníma snímačema, dvouma humbuckerama, nerozpínacíma, téměř pevnou kobylou, takovej ten jednozvratnej na dvou šroubech, v tomto případě přitáhlejma pérama až ke dřevu, takže pevná kobyla, bez zámků, opravdu začátečnický model. A co mě překvapilo úplně hned, jak ta kytara jde skvěle do ruky. Je to jako model Dinky, takže je to příjemný, je to malý, co je malý, to je hezký, jde to pěkně, má to krásný dohmat. Na to, za kolik ta kytara je peněz, je to i hezky udělaný, jo? Ani jsem se neříz. A výborně to hraje. Na téhle modré krásce máme dva firemní snímače, což ale vůbec neznamená, že jsou nějaký šitní. Jo? To jsou snímače, které podle mě budou dávat, kdyby se udělala minutka pravdy, ale nemáme tady voltmetr, ty budou dávat 0,4 V úplně v pohodě. Jsou poměrně silný, rozhodně nejsou blbý a zadní je podle očekávání jedovatý, přední není až tak tlustý. Jo? Ale dá se to uclonit, jo, všechno. Takže zadní prostě rifařina jasná. To dovedu si představit na to zahrát, kde co. Paráda, nemám výhrady, vůbec žádný. Tak, zkusíme si, ono bude správně jedovatý na solo, to se propíchne. Zkusíme si ještě ten prostřední, tu kombinaci, jak bude fungovat na stejnou věc třeba. Podle očekávání něco mezi, no. Jo, v pohodě. Půjde to zaclonit, aby to bylo decentní. No jo, jde to udělat kulatý, krásně. Dám plnou clonu, což normálně nedělám. To nemá chybu. Skvělý. To za ty prachy, světový. Ty snímače jsou keramický, jo, podle papíru od výrobce. A je fakt, že teda, kdybych si koupil tuhle kytaru,
za tyhle peníze, tak by mě v žádném případě nenapadlo kupovat do ní jiný snímače. To vůbec nemá cenu. Ty snímače prostě hrajou skvěle a vzhledem k té ceně hrajou výborně. Jo. Jestli je to tou keramikou, anebo tím, že to prostě jsou dobrý snímače jako takový, těžko říct, ale rozhodně proti těm snímačům se nedá říkat nic a chraň vás ruka páně tam něco pájet. To je úplně super. To je kombinace těch dvou. Teď zkusíme krajní, to bude samozřejmě trošku jedovatější na stejnou věc. Je to jedovatější, no. Musel by se dát kompresor. A teď přední? No to je samec. Tak jsem schválně vypnul všechny ty oblíbené parádičky moje, kterým asi pomáhám u čistého zvuku. Speciálně, když vím, že si ty snímače nemůžu rozepnout a bude mi to kreslit, anebo bude to jako takový jedovatý, tak je to úplně jako v podstatě jenom do aparátu. A furt mě taky teda baví, jo? To vůbec není blbý. Není to rozeplý, není to single. To je v pohodě. Na to, že je to super strat, tyjo. Normálně, kytara za 5000, jo, pro mladšího bráchu, tyjo, který začíná, ale ještě úplně neví, jestli nebude chodit na judo, ta by mohla klidně stát 10, jako a nikdo by se nad tím nepozastavil. Nenarazil jsem zase s ohledem na to, kolik to stojí, na žádnej nějaký dramatičtější problém, který by s touhle kytarou měl být. Jo, takže nejenom pro začátečníky. Jako může to být třeba kytara pro někoho, kdo by rád super strata a hraje, má třeba dvě písničky, ve kterých bude chtít hrát nějaký smažby, prostě nějaký tapingy a arpeggia, který by si rád zahrál. No a zase do toho nechce dávat 20 tisíc, že jo. Tak to si myslím, že je úplně v klidu, protože speciálně na zkreslený zvuk nikdo z diváků nepozná, že je to jako kytara pro začátečníky. Jo? A v podstatě ani na ten čistý. Takže tohle je úplně bez výhrad. Úplně.